bude trapné. Bude dobrá přestřelka tohleto, no. No mě to nejde dneska, fakt mě to nejde. Já už to nejde další dobu, no to se vyser. My jsme tři napravu. Ne, jo, prosím, ticho, ticho. Žádný zbytečný řeč. Dva upravou. Dva, tři. Jeden minus. Sniper je po mně. Hanzi, kde máš být? No teď jsem ty to vás, proběhl. Ty jsem to zleval od Dorfa. Dorfy nás tady vystřílel na pravý straně. Já ho nevidím. Pravá strana je prázdná. Pravá strana prázdná. Jako prázdná, že tam jsou někdo... Tam, jsou tam, jsou tady. Jsou Ačka. Vidím je. Dva tam jsou. Oči, ale to musíte hlásit. Jde minus. Vigora minus. Záda, záda. Pravá strana záda. Jo, jo, jo. Jde po majáku. Maják pryč. Dorfy Sajkr naživu. Mamo, mamo, dostal jsem Sajkr. Dobrej. Pičo, Dorfy, Dorfy, nejutkať, vole. Dorfy je daleko. Vidím ho, tady střed, střed, střed. Hele, asi se radši stáhneme, jak jsme tady v malém počtu a já budu čím mě dozadu, kdyby náhodou šli. Takže aspoň Hans by bylo dobrý, kdyby šel sem asi, fakt. Pravá strana. Zrovna, že to jsou tam úplně píči. Hej, pravá, bigi, dostal mě. Je po schodech. Vyšmoukuje. Dorfy zleva, dostal mě 30 má. Záda pravá. Šíšo, přežij, přežij, přežij. Jo, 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 já jsem tady strašený najisto. Já to vůbec no. Jo, nez... Dorfy mě dostal. Dorfy. Dvakrát nás dostal Dorfy na pravej. Odkaď. Máš nástřelu, šíšo. Máš ho tam, jsi poslední. Kolej se. No, ty vole, vůbec nevím odkaď ten Dorf. Máme ho v zádech, Dorfa. Nemůže být v zádech, kurva. Je v zádech. Maják tady je, jdu po majáku. Ty krávy, kurva, napravo. Jdeme Bčko, jdeme Bčko. Označ to šíšo, potom. Jo. Vigura Dorfy naživu. Takže to Bčko na blízko, no. To Bčko už na blízko. No jak jsem jim zničil, takže... Jeden záda, Hanzi, no, záda. Buď, no, záda. Tam, buď tam, nebo budeme na levo, aby Bachman koukat na to záda, no taky. A ne, nebudeme... Záde, pravá v záde. Nebo levá v záda, záda, tam. Jo, jo. Vyběhni ty tam asi, Hanzi. Pravá schody. Nemám náboje. Ulička, ulička půjde. Faker záda. Ulička, Máša ulička. Mamo, mamo, Sajkra mám, oživím. Máša ulička. Nic tam kukám do uličky, nevidím. Jo, dobrý. Ale je na schodech nahoře u sochy. Au, musel se jí pěknou, ty vole. Nekakuj tam. Lekárny, lekárny, házejte mi lekárny, hoši. Dobečka. Kdo tady běhá kolem mě a nedá mi tu lekárnu? Má tam na zemi dvě, ty vole, tak já nevím. Nervy, já tady nebudu povíhat, když tady míře. Ticho. Máša leží už před uličkou. Tam nemáš se les. Je lepší být tady stejný a měřit na to zleva, na to Bčko. Máša před uličkou vlevo, leží tam. Dorfy vlevo předu. Záda, záda. Plantí. Mamo, mamo, mamo. Nebo kdo ho má. Jo, dobrý. Bacha! Druhý, ty vole, druhý, tam. Vole, bigi. Je to, že to nikdo nezahlásil. Jděte do háje. Mám tam proběhne až tam. Levou stranu do uličky proběh Biggy, postřílel nás tam. Bigura down. Na levo máš úplně snipu za autobusem. Je, tři jsou vlevo na dlouhý. Vždyť to je v proti ulice, na levo, do uličky střílí Dorfy.
Piča vybůra. Jak můžou dva stát na silnici a střelit do uličky, ty vole zleva? Tich, čím? Nevím, to je jedno. Což asi vypnu asi to, ten Discord, vole, to se nedá. Označíš ho. Tak. A. Teď pan Ačku. Já vás dám maják a. Přišli k Ačku hlavně. Nebudu se žalovat. Beru střed, jo. Tady nemá se brát žádný střed, když jsme ve čtyřech. Je lepší se stáhnout k tomu M-komu. To pak je to nakrátko. Kdyby nás tady bylo aspoň 6. Půjdu přes Bčko stejně. Teď tě oběhnu, Hanzi, no, akorát. Půjdu přes Bčko určitě si myslím. Rede, ty si vem automat, ty vole, na tu sniperku se vysen. Příští kolo. Takže jo, opravdu, musíme tady nakrátko. Příští kolo! No jasně no, říkám, musíme tady nakrátko no. A nebejt rozlezlý. Teď se dobře hodně, teď se výborně. Já budu tady mít tu pravou stranu. Obcházej to levou stranou přes Bčko. Dva tam jsou, nejmíň. Jdou do Cčka. No, jdou levejma zádama, no. Dva minus. Dobrý. Taková budova. Jeden je v Bčkové budově. Označený v Bčkovej. Tvej. Jsem nažiju dva zas. Dor v střed. Už jsou váčka, pojďte. Všichni do té budovy. Jo, Bigura jde pravou uličkou. Sejkra mám. Nahoře nad Ačkem. Jo, je tam Sejkr, no, nad Ačkem. Ty krávo. Nemáme maják. No a čekám, já tam nepoběžím. Kde jste se naspawnovali? Já jsem nad Ačkem, ty vole. Tak jo, kluci, dobrý. Ty vole. Ten dor zleva. Od Bčka. Pojďte B už všichni, pojďte B. To jo no. No to jo no. Ležel jsem na táčku. Zapne, on už to za chvilku zapne, no hlavně. No, teď to ještě pípat. Ty vole. Zadní hzy. A pojďte všichni do budovy, pojďte do budovy. Bigura cestková budova, jde na maják jde. Ten má být Bčku. Kdo se to kurva nevrátil, ty vole? Biguru mám. Nemáš, sejkra dáme. Jsou za budovou, u Bčku. Dobrý, mám sejkra, pojďte na krátko. Mám maják v cestkový budově. Koukaj, ten bude. Dorfí, ty vole, míří na maják. Bigura před B. Už mám. Dobrý, zastřelil jsem ho vzal. Pojď, Rene. A budeme jenom v té budově, pojďte být tady. A nesmí být u sebe moc. Ještě je tady Cčko a jeden aspoň. Ten maják zrušil. Ne. Jdou přede zase. Dorfy mrtvej.
ty vole, Saker, tady v té místnosti hned. U Ačka, zapínaj. Přežijte, přežijte, jsou poslední, to je poslední dva ty vole. Ty vole, ještě tam byl jeden, už se narodil. Dorfy tam je furt. Ty vole, to hodil granát. Dobrý. Tak o to prošli. To prošli dobře teda jako. Ach jo. Hele, pojďte tady do té místnosti a každý do jednoho rohu. Jo, jo. Jo, a prostě to tady mám takhle krejt. Rede... Ty dáš maják přímo redekáčku, tak to asi, asi tak během dvou minut přijdeme, jako. Kdo pravou stranou? Kor, když vyběhne a řekne se, že se mají do rohu, vole. Jo, přesně takhle, takhle se tam výborný Hanzi, ještě kdyby to bylo na druhé straně, oba dva byli tady v těch druhých rohách. Už jde, Hanzi. Kde? Odkáč. Zepředu. A někdo mějte záda. Já mám s Hanzem předek a vy dva mějte zadek tady té místnosti. Zádu, jsou tam tři zádu na rohu, jsem mrtvej. Je to za mnou, jo? Budu půjdu... Pojď tady Hanzi, já jdu do zádu, jo? Jsem mrtvej, jsou zádu. Pojď do zádu, Hanzi, pojď do zádu. Já vidím, ale tam. Běží tam, můžu se dívat. Už je, Saker mi dostal ze zádu. Ty vole, Máša, druhé strany hned. Na majáku, Máša. Jsme mrtví všichni. Maják by se hodil autobusu teďka. Jo. No. Dám mu tam. Kterýho? U tohohle? Hey, počkej, ale pojďme to zkusit ještě dobit zpátky. Mají si to pokryjou tohle. No, Dorfy to tam střílí, ty vole. Jdem na Bčko, jinak začne zase pípat Bčko. Ale my nepotřebujeme kredity. Ani granáty tam nehodili, nic, ty vole. Ten maják přesun. Dorfy, já středu, už jdech Bčku, vole. Maják přesun do prdele někam. Už jdech Bčku. Já už jsem v autobusu, už jsem v autobusu. Už ty babo špípa. No, ty vole. Ty vole, zdechni, Dorfy. Ty vole, to není pálit, co to je už, ty vole, kurva. Ty vole, to nechápu, ty vole. Taky nechápu, ty vole, já nemůžu zaměřit nic, ty vole. Ale ty vám už střílem přímo hlavu, ty vole, co to seká, ty vole. Maják byl to, to rozkop ten počítač už, ty vole. Boss, ty vole, fuj. Bohnus. Já jsem to čekal, jako. No, pěkně si tam poladili, no.